Já mám dojem, že ty začátky byly už ve stavu prenatálním ještě. Jako když jsem tančila jako tajemná akva byla v bříšku své maminky, tak mám dojem, že mě to už ovlivňovalo, protože moje maminka hrozně ráda zpívala. Pocházela z Ukrajiny a zpívala krásné molové písničky. A to se do mě vpisovalo už jako vlastně v tom břiše. Tak takový dojem mám já, ale co se týče jako těch psavých začátků, tak vlastně v první třídě ještě jsem neuměla abecedu, ale už jsem byla ohromena jelenem, takovou živou abecedou, kde byl jelen, a napsala jsem první svoji báseň. Jelen rohy má, nikomu je neprodá, jelen běží do lesa, husa za ním křepesa. A maminku jsem obalamutila, že křepesa je nové slovo, které jsme se naučili ve škole. A tak balamutím lidi dodnes. Nenávidím vás, mý dávní miláčkové. A nejraději bych vás od začátku milovala znova. Jenomže to už nikdy nepůjde. Co je psáno, to je dáno na pospas ptákům, tygrům, kočkám domácím, studeným rybám, plžům, mlžům, hlavonožcům. Na pospas tobě, miláčku. To nejde říct, že bych se zaměřila jenom na psy nebo jenom na kočičky. Opravdu ne. Celý život, jako co všechno skýtá, jsou to radosti, smutky, zklamání, očekávání, touha, naděje. To bych mohla tady vlastně začít číst všechny svoje básničky. Prostě život sám je obrovská inspirace. Prvotina se jmenovala druhotina se jmenovala Nahatma. Myslete si o ní, co chcete, protože to je právě ta krása poezie, že se do ní může promítnout každý sám svoje zkušenosti, svoje zážitky. A v poezii jsou snad nejkrásnější ty mezery mezi slovy, to tajemno, které tam je. A jsou básničky, které můžete číst do nekonečna a stále v nich něco objevujete. A tím, že třeba stárnete a nabýváte jiné zkušenosti, tak je cítíte jinak, než jste je cítili dřív. Ale co mě fascinuje na poezii, je její zkratka. Já si myslím, že má obrovskou budoucnost, že romány třeba budou na internetu nebo prostě v jiných podobách než v tlustých knihách, ale držet v ruce nádhernou knížku básniček. Už pro ten prostor, co je kolem ní na té stránce, to nádherná věc a to nemůže nikdo nahradit, protože když držíte básničku na dlaně, tak jako když držíte celý vesmír. Měla jsem veliký štěstí na osobnosti, které jsem potkala v životě. Mezi ně patří můj milovaný pábitel Bohumil Hrabal, který jako jistým způsobem ocenil tu moji knihu Nahatma. A proto jako taková jako pokorný dík mému velkému učiteli, který podle mě byl obrovský básník. A dlužíme mu Nobelovu cenu, svět mu dluží Nobelovu cenu. Tak když potom ukončil svůj život tím, že vyskočil do nebe mezi anděly, napsala jsem knihu Soukromá Hrabaliána. A je to vlastně takový hod nejenom jemu, ale všem mým mrtvým, protože se v životě stává, že živí lidé kolem vás chodí a neosloví vás a jsou vlastně pro vás mrtví. A obrovský lidi, kumštíři, kteří žili třeba úplně v jiném století, najednou vás drží za ruku a jsou úplně s váma. Já si myslím, že to je úplně normální člověk a já jsem hrozně moc překvapená. Tady je teda ten modrý Pierrot, jo. Tady je ta Hrabaliána, nevím, jestli to budete stříhat nebo co s tím budete dělat. A tady jsou ty mé a Františkovi aneb z jiného světa, jo. To můj dvorní ilustrátorkou vlastně je akademická malířka Marie Lacigová, plzeňská, tak tuhle knížku taky dělala ona. A vlastně ta knížka se nerozděluje na kapitoly, ale rozděluje se na lavičky. Takže vždycky ta lavička, kterou ona krásně tam spodobnila,
na vás promluví a něco vám řekne. No a v těch Františkových lázních na to léčení přicházejí lidi různí, různého věku, různého pohlaví, různého sociálního složení. A to jsem, jako já jsem si myslela, že spíš píšu knihu pro ženy, ale není to pravda, čtou i chlapí. A čtou i doktoři kandidáti věd a mají třeba rád pan Chudík. A zrovna tak ji rozumí studenti. A když třeba jsem dělala večírek teďka nedávno ve Frantovech, tak jsem se ptala, jestli mám ještě něco číst, ty knížky, a co mám číst, a oni křičeli, lavičky, lavičky, už měli jako vyhlídnutou nějakou básničku. Teď výhledově, co bych si přála? Já bych si přála, aby rodinné balení bylo nějaké lepší, jestli mi rozumíte, aby rodina měla šanci na přežití, aby ta rodina jako taková se vylepšovala, protože mám pocit, že je to v dnešní rodině dost smutné. Že nějaký takový širší rodinný život, a myslím si, že nemluvím jenom o sobě, že v podstatě nějak tak jako mizí, že ty lidi žijou nesmírně izolovaně, i ve své vlastní rodině. Takže já bych si přála, aby prostě rodiny byly šťastnější. No. Poslední nebáseň od Věry Jirousové, 2011. Mám starý počítač, padostroj. Neumí téměř nic a já už se 2 roky držím doma a dřu jako kůň, abych zaplatila nájem, co neustále roste a roste. Jinak bych se stala ze dne na den bezdomovcem. Taky už se 2 roky snažím vyměnit ten byt, co znáš, několikrát si tu u mě byla, ale je nevyměnitelný, nepije rozpojený a magistrát ho odmítá spojit. Jak víš, jedna jeho část byla prázdná. Degret na tu námi obývanou část je psaný na Tobiáše. No, když to dobře dopadne, odstěhuju se na jaře do ateliéru po mé kamarádce. Už jsem rezignovala na všechny básnické akce. Prostě na to nemám. Pracuji z domu a většinu penze spolknou telefony a internet. Tak vlastně žiju naprosto po básnicku. A jsem ráda, že už jsou děti samostatné. Dnes už bych je neměla šanci uživit. Bolí a bodá, bodá a bolí, bolí a bodá, kruhovitost. Skal. Z mého deníku čtenářského. Margaret, zlomené srdce. Margaret se ládovala jako kůň. Oběsila se zlomeným srdcem na modrém šátku. Náš holičko Přiva v bílém altánu, u labutího jezírka, nejspíš na provaze. Svěsili je dolů a položili do postele. Oni ale chtěli se nechat houpat a houpat a houpat v kolébce větru větrem. Znám tu, co ujíždí na 3 tygrech. Já mor, ty mor, on mor, my mor, vy mor, oni, oni, ona, mor, mor. Tygři nepřetržitě požírají své rodiče. A černé slunce celkem pravidelně je bezzvuké.
Hladím jejich chladná, myhotavá tělíčka, zlukují se a zalézají před chtivými zvědavými prsty pod břeh plný kořínků a zázračně hebkého bahna. Voda je jinak studená a čistá a potočně a pstružně voní. Stojím v ní dychtivě rozkročena a baterkou svítím na rozečtené stránky po samý krk potopena v melounovém cukru. Nelze už nikdy zapomenout na něhu a chtivost chlapce. Nahravý jazyk s hořkou mandlí potopenou na dno. Stejně jako na dno vod ponořené skleněné hrobky s mrtvými nebo na pomalé a důkladné zazdívání osiřelých pokojů a pálení srubů našich pamětí. Nelze nikdy zapomenout procházet se v září, z polární září, pod hladovou lunou, která svítí na všechny, kteří ještě chodí v noci roztrženými lesy a v sobě nosí všechny zapomenuté podniky a ztracené lidi, zvířata, květiny, kameny a věci ze všech věcovišť světa i potopené mořské katedrály. Je to tak a ne jinak. Je tam tam, tam tam, tam tam. Znějte tam tamy. Čím dál víc jsme sami. Kotě i tygřice, tajemná ryba, žena dítě, žena vlčí mák a poraněný pták. Tak znějte zvony, znějte tam, tam je tatam, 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 tam. Es ist so und nicht anders. Sie ist fort, fort, fort. Fangt euer Tamtam an, ihr Trommeln. Wir sind immer mehr allein. Kätzchen und Tigerin, geheimnisvoller Fisch, Frau Kind, Frau Klatschmohn und verletzter Vogel. Fangt zu läuten an, ihr Glocken. Fangt euer Tamtam an, ihr Trommeln. Sie ist fort, fort. Tam tam, dort. Thank you.